ale... Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Markétou Fialovou a Karlem Voříškem. Ano, je to tak, začínají televizní noviny a my dva vám přejeme dobrý večer. Vítáme vás, dobrý večer. Vyrobit osobně originální novoroční přání může být pěkná dřina. Po dnešku o tom vědí své děti z jedné školy v Pardubicích. Dali dohromady na 400 žáků, povolali jeden vrtulník na dálkové ovládání. A povedlo se, koukněte se jak. Jak máte mikro se stupy na upaření děti? Dva dny ve školní tělocvičně nacvičovali žáci dubinské základky sestavu 6 znaků PF 2010. I takhle před focením na hřišti trvalo 20 minut, než se sehráli. Je tady 400 žáků v 18 třídách. Prosím, 5. třídy na stanoviště. Tohle už je pan Pek a jeho vynález. Vrtulník, který bude děti snímat. Jeho kolega, který obsluhuje fotoaparát, vypadá spíše jako Robocop. Je takzvaný pilot, který ovládá samotný vrtulník a pak je operátor, který teda přes přenos obrazu, přes videobrýle vlastně s tím fotoaparátem si jak horizontálně, tak vertikálně pohybuje. Výška je dobrá, ale pojď zpátky. Jako dozadu, tak? Ještě dozadu. Focení trvá zhruba 3 minuty a děti musí mít pořád ruce vstažené k nebi. Měli jsme mávat a bylo to úplně nejhorší. Ruce nás bolely, jsme to nevydrželi. A tohle je výsledek. Posuďte sami, jestli stál za námahu. Tak a já vás teď ještě pozvu na TNCZ, je tam sestřík dnešního...